pomerančové, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude z mého survivalu. Po dlouhé době jsme tu zas a teď se nakoukám na svůj barák, aspoň teda doufám, pokud já nekoukám zase někam jinam. A tady je, oh yeah, nový baráček. Já vím, že z toho nejsem moc nadšenej, jako každý by byl, protože už to mám fakt tady připravený tolik, že to je prostě... možná jste viděli už informačku o kanále, nebo o kanále spíš, o tom, proč jsem natáčel, to už víte, takže to nemusím zase zmiňovat, bylo to kvůli sluchátkům. A možná jsem zase zmiňoval i to, co si nepamatuju, že jsem fakt hrál dlouho na survivalu. A co sami zjistíte, takže jak můžete vidět, tady mám takovýhle dva iron pressure platey a tady mám nějakou tu farmičku menší. A tady vzadu jsou kravičky a tamhle vzadu vidíte portál do Netheru a to asi víte, jak se stalo. Tak asi nejsem takovej blázen jako třeba gamer například, který v Netheru stavěl do Netheru portál těžším způsobem, ale já jsem to udělal tak, že jsem si našel diamanty a prostě jsem to udělal, ale diamantů tady fakt málo nemáme. Tamhle vidíte takový kamenný sloup, tam jsou jedny diamanty, tady jsou jedny diamanty a v dole mám dvoje diamanty. Což je neskutečný, prostě. Já prostě mám na to úplně magnet, já nevím čím to je prostě a nemyslíte si, že fakt cheatuju, já fakt necheatuju tohleto. To bych fakt nemohl, ne, ani trošku. Takže, jo, já to tady teda ještě zasním, no měl bych tam dát taky nějakou mrkvičku. Jo, já jdu teda nakrmit kravičkám, kterých mám docela málo. Jo, může. Tak tady máš. Jo. A udělejte mi miminko, já si vezmu XPček. Díky. A já jdu teda zpátky a to znamená, že diamanty už musím mít u sebe taky nějaký a tady mám nějaký to uhlí, který jsem taky těžil. Tady mám nějak to dřevo, když jsem vypajkal ještě to a tady tohle něco je, to vám ještě neukážu. A teď už to možná vlastně víte. Tady nejsou česty a tam dole tím pádem musí být, víte co, sklad. Tady mám to, a tady je tam, kde zatím nic ještě nemám. Až já vám ukážu ten můj sklad, což je úplně brutalita, já jsem tady stavil půl hodiny. Jo. Proč je tady taková tma? Počkat. Co? Že? Kde máš jiný torče? Proč je tady sakra taková tma? To nebylo nikdy. To je divný, co jo? No nic. Tak já tady rozsvítím nějak. Šikovně tady taky měl být torče, sakra. No kurně, to je jako jsem si to nějak zkazil. No, možná jo. Mně se tady spomněli dřív příšery, ale teď to nějaký tmavý fakty. Jenže to je jinak na Mineplexu probíhá nějaká, nevím, nějaký moon. Asi nějaký měsíc nebo něco takového, asi to je něco kvůli tomu aprílu, ale jinak se dá, ještě jsem ani neukázal česky, super, výborný. Takže tady máme kámen, gravel a to dirt, tady to vidíte úplně plný, věci a tady další věci, tady vzácné věci a teď se budete kouknout, tady jsem fakt hodně sbíral, jo. Uhlí blok jeden, to teda jsem se sbíral, tady mám nějaký ten obsidián na vytvoření, ne obsidián. Na vytvoření toho z diamantu více, enchantingu. Já tady máme redstone 18, tak hodně, 17 lapisů taky docela dost a tady ironu, ty krása, já jsem to fakt dlouho těžil. Fakt jako, nevíte jak dlouho jsem těžil, ale fakt trvalo. Teď 11, já fakt neumím mluvit. 11 gold bloků, což je taky úplně super. A 7 diamantů mám natěžených. Tady věci z monster, tady to jsem získal z zvičky, to možná víte, že to padá. Dřevo vřízka, takže to je dřevo, tady je taky natěžený zbraně. Tady to. A tady věci, které nemám, jo, bucket, to je ten kyblík. Jídlo, taky docela dobrý zásoby. Jo, tady. Andesit, granite, diorit, stavěcí bloky. Tak z tady toho jsem to stavil. To byla taková dobrá, že jsem to sbíral. Písek, sníh.
A já myslím, že se můžeme rovnou pustit do toho a začneme tím, že půjdeme do Netheru. Jo, Netheru. Ježi, jak jsem zase. Myslím, že jsem si řekl, že jsem plácnul se jako kravinu. Doufám, že mám ten. Jo, mám ho dobrý, fuj. No už, já bych neměl tady to. Možná, že stihneme fakt jenom rychle do Netheru a potom už to možná nestihneme ani kolik je hodin. No, dobrý. Že už fakt nestihneme ani ten enchanting, ale to stihneme, takže já myslím, že se do toho můžeme pustit a jdeme do Netheru. Jinak vidíte, že mám výbavičku menší a blesk! Oh yeah, jdeme dovnitř. Já se najím. Tak jo, dělej partní. Tak jo, landing terrain. Teda downloading terrain. Já jsem tam. Jo, super, vidím červenou. Oh shit. Ty vo, ježiš. No, super, máme tady nějaký ten ostrůveček, tamhle ten super. Bude se hodit. Jo, tam jsou pigmeni. Máme další ten. A tady je kvarcík, super. Jo, super, tady to vede nikam. Tak se můžeme jít podívat. A teď budu dávat stopy. Co vidím. Bom. Ty vole. Ne, sakra. Ne, to je blbý. Už natěžím radši bloky. Budu fakt riskovat, že spadnu. Ale jestli se to teď propadne, tak je to docela průšvih. Já on spadnul. Ježiš, no, tak se stalo přesně to, co jsem nechtěl. A to, že jsme se propadli, že to propadlo, když jsem disknul ten tempo. Já z toho mám vždycky hruzu, že se bude mi propadneš a zašlápnu. Jo! To děláš se mě! Oh, yes! Tak jsme našli tohle. Tu forest, což je výborný. Oh, tohle jsem přesně chtěl v Netheru. Takže na to se mrknem určitě v příštím díle, to fakt teď nebudu dávat do toho, nebo tam budu půl hodiny. A já tady fakt natěžím jenom nějaký ty suroviny a půjdu rychle na enchanting a třeba i něco enchantneme. Možná, že to vystříhám taky něco, ale asi ne. Já to asi udělám co... tady je forest. Tamhle je magma cube, pustý. Tady je... ne, já se bojím, že spadnu. Bum. Hej dole. Jo, tam je magma cube. Já chci magma cube. No, kašlu na to. Radši fakt tam chodit nebudu. Hop. Já neriskuju, že spadnu. Tam to jít potom Wardy, nebo jak se to jmenuje, Nether Ward. Jo, tak jo. Teď se budu tady snažit už jako by točit aktivnějc, protože jako fakt teď jsem měl dlouhou pauzu. A mám teda ty novější sluchátka. Myslím, že to moc nešlo zase. Tak jo. Tady je láva, to nepotřebuji a já si jdu pro glowstone, ten určitě budu potřebovat. Tak to bude trošku těžší, to bude voříšek. Ne, tak nebude super. No, jenom bude problém s tím, že mi to bude padat do lávy možná. Se natěžíme nějakým na ten náhradní komprement. Taky výborný. Takže tak na gas tam máme něco připravený. Look a páč, nebo 38, ne, 36. Tak jo. Já se budu spadnout, já se bojím. Ty vole. Já teď nevím, jestli mám vyplít zvuky nebo ne. Jsem trošku víc, protože já se fakt bojím, aby náhodou mě nestřelil gaz a já to nic neuslyším, že jo. Tak jo. Jo, že když to budeš klíbat, by to mělo dát. Myslím, že jenom diamant. Okay. Já to nedošám. Sakra, ne, všechno padá do lávy. Jo, tak, ježiš, já se bojím, že pustím shift a spadnu. Nervej, tak jo, tady ten ghost jsem ještě nechám a... Ne, takhle ne. Takže 10 bloků, super, to bude hodit do mýho spadu. Jo, ještě si natěším kvarc. Ježiši. Už tam mám spadnout, jej, hop. Jo, jinak, to jsem chtěla zmínit až u Crafting Dead. Chtěla jsem zmínit to, že mi jeden kluk tam napsal, jeden fanoušek, že ten
špágu se nadává pomocí Gčkem, což mi fakt hodně pomohlo, díky. Díky, jestli se na to koukáš. Já myslím, že jo teda. Že jako ty mi tam píšeš docela často. Tak já jdu teda do portálu a tohle bude ty! No tak tohle je jako perfektně tady udělaný. Ty boho, no. Tak. Kdybych vykročil na druhou stranu, tak jsem hned tu, jej. Tak já to trošku obstavím. To jako fakt nechci, aby tam skočil. Tady ještě uděláme tu cestičku a tady to teda jsem. Jo, super, šli. Jež, já nechci moc zdržovat, tak už tak, jo, dobrý, já tady tohle. Bum, super. Mám to obestavění. Ještě měl jsem také vůle. Jo, takže jsme tady. Ona je noc, tak se jdeme vyspat. Ježiši, creepsy! Oh shit, ne, pryč! No, tady to nic není. A tady. To se mini zombíkáme zase. Jo, ale tohle je fakt super, že jsme to takhle objevilo fakt blízko. Nevím, jak dlouho už natáčím teda. Ale já bych to zkrátka ještě rychle stihnout. Jdeme pro diamanty, pro knížku. To bude trošku těžší možná, takže dva diamanty jsme to potřebovali, že já už jsem zapomněl to, jestli já zacné věci, no, mohlo by to být zacné taky. A to si dám spíš do nether věci potom, no potom. Zase to bude trvat půl hodiny, no nic. No jasný, ale já budu potřebovat kůži, což bude trošku něčí problém. Ne. Jo, tak mám tady 6. Super. Super. Trošku jsem to splet. Tak, dobrý. Ne. 3 knížky jsme nepotřebovali. Okay, tak. A máme enchanting! Jej, super. Enchanting. A teď jsem chtěl přidělat tady jakoby takový jeden ten, ale rozhodl se to napsat, že jak ten musím. No, vypočítám přesně skvěle, úplně výborný. A já to plácím sem. Já jsem to potřeboval lapis, tak já ho tam hodím rovnou, ještě že mám fakt hodně. Je tam jsi nějaký zombie. Tady lapis, já ho tam plácnu. Tak jo, já tam plácnu a myslím, že rovnou se můžeme pustit do dělání knihoven, takže tady sice moc jich ještě nebude, ale to nevá. A kurňa, fix, tak teď jsem to fakt. Tak jo, máme 5, takže to dá na jednu knihovnu. OK, takže máme první knihovničku. Nemám dřevo tady. Jo, tady. A to je celý. Ještě mám tady všude tady. Jinak, jestli slyšíte nějaký to změní, tak je venku bouřka. Jo, jasný, jde tam papír. Nebo ježiš, já jsem byl. Jo, dobrý, dělá se furt stejně. Tak jo, mám jednu bookshelf. Spíš bookcase by to měla být. Knihovna spíš. No, možná jo. Tak doufám, že to funguje, že nevadí, že to je opřený tam od. Dává to kolik? 9. Takže si enchantnu. Nic. Když počkat, proč jsem to vyhodil? Aha! Tak on tam nejde dát ten lapis na furt. Jo, tak počkej, tak to si tady uděláme někde čestičku. Ty měl mít crafting, jo. Jo, nepotřebuji fakt 2 crafting. Ty bedny. Stačí bohatě 1, asi, to na ní nestačí. Tak jo, jdu nahoru, ty už budem končit za chviličku. Tak já myslím, že to nemůžu dát celé, že? 1, 2. A to bude. Jo, tak takže tam dám lapis. A papír to nebudu dát. Tak jo. Super. Takhle by teda bylo všechno zatím a enchantment máme a jsem ukázal asi všechno. Jo, nevytěžili. Jo, vlastně